Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 26, 46, 35, 67, 53, 41, 68, 52, 32, 77, 63, 62, 17, 47, 4, 79, 25, 73, 72 a číslo 66. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 2, 8, 6, 0 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.